Whoa. Oh, yeah, that's how you go. Now, where's the old dog? Good feature. Yeah. It's the edge, what's the edge? The edge is the ghost. It was just. Počkej, já to mám točit tam, počkej, stůj. Ale už to uhlo, ne? Jo. To už projedem. Počkej, co? Jo. Vysel, ta by to vysela tam nahoře někde. My jsme ji teďka strhli. Nevím, kde přesně, někde tam.